Hello, já jsem Gutvíte a vítejte po dlouhé době u dalšího videa. Minulý týden mi prostě nebylo přáno natočit video. To bylo furt něco. Nejdřív ve byly deště. Pak byla věc, že jsem neměl čas. Pak, že jsem byl unavený. A pak, jako by to nestačilo, že už jsem neměl žádný z těchto problémů, tak jsem onemocněl a vlastně to asi na mě možná ještě teďka bude trochu znát. Pak v pátek a to, tak to mi bylo strašně, mě bylo v krku, bylo hrozný. Druhý den už mě teda v krku nebolalo a zase mě to bolá strašně hlava a všechno tělo, to prostě špatné to bylo. Naštěstí už jsem se z toho docela slušně vykulíroval. A si říkáte, že déšť, co pak jsem nějak cukru, abych se roztekl, no to ne, ale to bylo takový déšť, že se nepamatuju, že bych někdy tak zmoknul. Nebo možná někdy jako i tak velký déšť byl, ovšem to jsem měl deštník. Takže teďka to bylo, když jsem šel ze školy a ne do školy, takže jsem ten deštník neměl a zmokl jsem úplně hrozně. A ona mi pak byla docela zima, protože on jak nebyl jenom ten déšť, ale i pořádný vítr. A celkově nebylo zrovna extra teplo, tak mi byla docela zima, tak vzhledem k tomu, že už jsem byl tak mokrý, tak jsem se rozhodl, že poběžím, protože ono to stejně jedno, že už jsem tak mokrý, že jedno, jestli budu ještě trochu víc mokrý jakoby zevnitř to oblečení, když už stejně je to celý mokrý zvenku. Tak jsem výsledku byl pak strašně unavený. Ještě jsem byl celý mokrý a to, jsem se musel všechno převíc a to, musel jsem se umyl a pak už jsem rozhodně neměl sílu ani čas, protože než jsem se tady z toho všeho takhle dostal, tak už prostě bylo pozdě to. No a další dny jsme běhal, další den jsem běhal 15 stovku, takže to jsem byl taky unavený. A pak další den jsem zase neměl čas a pak mě chytli ty nemoci, to, takže to bylo jako parádní. Ale tady si pouštíme replay z verze 9.0, aspoň myslím. Z bitvu z T32 proti Tierum 10, i když já osobně proti Tierum 10 moc tady bojovat nebudu, ale to je vedlejší. Ono jsem ani moc nehrál World of Tanks v té době, protože ono opravdu už mě tak bola hlava a všechno, tak prostě jsem nějaký svět RNG, svět náhodného generátoru čísel, neměl opravdu vůbec náladu. Což vyústilo i v to, že jsem v podstatě zmeškal víc než půlku té kampaně, takže už prakticky nemám šanci získat ten tank, ale co jsem na něj koukal na streamu Wargamingu, tak opravdu nevypadal vůbec nic moc a neviděl jsem na něj jedinou dobrou věc, jsem na něm neviděl. Nebo jako oproti těm jiným tier 7 středním tankům. Jako nevím, proč bych chtěl zrovna tento tank, jako proč bych ho chtěl. Ano, trochu vydělává samozřejmě víc než tier 7 tanky, ale to je úplně jedno. Jako jestli vám dají to nějakou té jedničku z toho prvního týru na sedmý týr a jenom řekl, o, tady to máte, vydělává o dost víc než ty týry 7, tak stejně to nebudete chtít hrát, že? Jako já jsem tam neviděl jsem fakt jako žádnou vlastnost, která by byla nějaká moc dobrá, ale neviděl jsem poprvé řečeno statistiky toho díla detailně, neviděl jsem tu průbojnost a tak, řečeno zaměřování a to, co tam buď neukazovali, nebo jsem si toho nevšiml, ale viděl jsem poškození rychlost palby a to prostě nebylo moc kvalitní. Nebo na velké úrovni ta akcelerace byla taková pomalá na to, že je to prostě tank, který je v podstatě jak T20, strašně jako papírový. Běž taky jako vypadal, že trošku odrážel víc než T20, ale ne o moc. Že neviděl jsem moc možností, proč bych chtěl hrát tu T23 E3 a ne E25. Jediný rozdíl, že to má věž, ale se to taky kvůli tomu dost větší. Takže opravdu tam není to, neřekl bych, že to něco úžasného, prostě co bych musel výrazně mít, stejně jako to super pressing. Jsem si prostě říkal, že proto ani nepůjdu, protože bych si musel kupovat hlavně čínské a francouzské tanky nějaké toho týru menší, ne čínský, ne zrovna. Ne čínský jo? Ne čínský? Čínský jo? Jap, nebo ne? Ne. Čínský ne, ale to bych musel jezdit s VZ-132 nebo s T-34, to jsem moc nechtěl. A francouzský bych si musel koupit a tam nemám v podstatě, no to se mi nechtělo prostě. Jsem si říkal, že ten super pressing na to fakt nestojí. Taky jako jsem nevidím důvod, proč bych chtěl hrát super pressing a ne třeba IR6. IR6 má aspoň větší alfa poškození, když už má taky na nic dělo. Ale aspoň ten pancíř nemá tolik slabých míst, jako ten super Pepa. Nevím, proč bych chtěl to takhle to. No nic, a teď tady je to bitva s T32, už tady bohužel náš tým se celkem roztekl.
A to není nic, jako co byste v té 8 bitvě mohli něco s tím udělat v tý, proti týmu 10, bohužel jako nějak ovlivnit tak výrazně bitvu, ale můžu jít dou a kopat, jak říkají Britové. Nebo bojovat do posledního dechu a to. Škoda, že tato rána letěla do horního pátu a ne do spodního. A já se tady velice dobře uhuju a tyto nekňubáci úplně tak jako to nechápou. A přesně se na to nachytávají a to by umožňuje po mně dost dobře tady polechtat. Ale už se mi bohužel ty nepřátelské desítky pomalu blíží. Už tam ta poslední 183 a ta jako nemá absolutně žádnou šanci, že jo? Ta tam není realistická, aby je zabila. Kdyby měla třeba tank, jako je objekt 140, tak by tam jako ta šance byla úplně minimální, ale byla by tam. Ale jako s tankem, co nabíjí 25 sekund a nemám zuby pancíř a není zrovna mistr rychlosti, tam prostě ta šance není. Tady to bylo hodně, hodně, hodně špatné, už to byla strašná, strašně zahrané ode mě. Jsem tam vyjel úplně zbytečně, nechal se trefit od dělostřelectva, jak nekňubák a pak tady ještě trefím sloup, úplná katastrofa prostě. A tak už bohužel nemám opravit, takže nemůžu zabít toho tygra. A věž, té celiky se otáčí dost pomalu, takže jsem to nestihl úplně. Najít mě tady ještě trefil bečet s plešem a tak jsem najednou ztratil většinu svého zdraví, ale to bylo jenom mojí chybu. Jenom mojí chybu. Musím dorazit toho tygra, který nabíjí poměrně rychle, ale to mi až tak nepřekáží. Mimochodem u posledního videa, kdy jsem oznamoval, že jsem do nového šanového klanu, tak se tam rozpoutal, nebo nějaké komentáře tam vlastně tvrdil, že jsem nějaký super padouch úplně a to. Což jako není pravda. To absolutně tak není, jen nevím, jako kde to vzali. Jsou takový podivní lidé, řekl bych, nevím proč to tam to, možná nevím, jestli to tak vyznělo, nebo to. Já jako mohl bych se k tomu vracet, mohl bych to důkladně rozebrat, ale myslím, že to není nic tak nutného. Myslím, že to je prostě úplně zbytečné, jako já nevidím důvod, proč bych to rozebíral. To jenom zase se ztratí jedno celé video na to. Za prvé a za druhé potom by to mohlo vyhrát třeba nějaký kazit vám iluze o klanu Extra Hardware. To taky je možnost, jo. Já nevím, proč bych to měl řešit. Pokud to chcete, tak to řešit můžu, ale nevidím moc důvod. Jakože jsou tam nějací lidé, kteří člověku neřeknou něco do očí, když si to myslí. A pak, když prostě se něco stane, tak s tím vyjdou a začnou ošpiňovat. To je jako věc druhá. Ale jako kvůli tomu nevidím důvod, jako proč bych to, no. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Mimochodem, pokud byste rádi věděli to, že jsem třeba nemocný a to, a nedivili se, že nejsou videa, tak mi můžete následovat na Facebooku, kdybyste se to dozvěděli mnohem dřív než dnes. Já jsem byl Gotvy a čau.